Ahoj moji milí a drazí, dneska začím z trochu jiného prostředí, protože venku, asi jak víte, já se tady trošku podložím, aby se mi lépe sedělo. Jo, jinak jako nejsem těhotná a nepřibrala jsem 150 kg, ale tím, jak jsem si sedla, tak to dělají prostě tyhle ty šaty, tak to dneska budete muset takhle přežít. Jinakší materiál než bílý nepřipadá v úvahu v 50 stupních, že? Materiál. Barva. Jak jsem říkala, venku je asi 50 stupňů, tudíž v mém potrkovním pokoji, kdybych něco natáčela, tak bych tam asi zemřela brzy. A já jsem se dneska rozhodla a odhodlala, a taky protože máme dneska takovou akci večer, tudíž jsem byla nucena se i nějakým způsobem zcivilizovat, protože nevím jak vy, ale já se přes tyhle ty letní měsíce moc jakoby nelíčím. Konečně mám nějakou jako barvu přirozenou lidskou a ne prostě ředitelka vápenky. A nemám zkrátka potřebu na sebe toho tolik plácat a další taky důvod je ten, že by to samozřejmě mi všechno steklo, že jo? Kde jsem, co dělám, proč tu nejsem? Všimla jsem si, já teď jakoby na YouTube moc nesleduju videa, nesleduju to dění, abych pravdu řekla, taky mi to teďka celkem úplně jedno, kdo řekl a co neřekl, kdo mu na to odpověděl, neodpověděl, jaké kauzy se řeší a neřeší. A člověk je takový, jak to říct, jakoby šťastnější, víc v pohodě, protože neřeší takové ty záležitosti, to handrkování se o názor nebo o to, co kde kdo udělal, na co udělal reklamu a tak podobně. Teď, jak víte a viděli jste třeba nějaká videa, připravovala se svatba mého strýce, jehož ženě, já jsem šla za svědkyni, takže tady vám třeba proložím nějaké fotky nebo můžete mrknout na to video. Byl to maraton vyloženě, zhruba půl roku se to tak jako sem tam něco chystalo. Poslední týden to jsme se prostě nezastavili, dělala si z toho srandu, že jsem měla mít krokoměr, protože to bych se asi docela pobavila. A svatební stůl jsme chystali od půlnoci do 2 do rána, ve 3 jsme šli spát, nemluvím o tom, že ten celý pátek to bylo jako fofr, jo. Ve 3 jsme šli spát, 3 hodiny nekvalitního spánku, pak byly zase nějaké další přípravy a 24 hodinový tah de facto. Z tohle toho všeho jsem se zpamatovávala a já asi zhruba 10-14 dní. Ve školce náročné, červen, černá učitelka, co byste čekali, prostě to se mi ještě nestalo, ale po práci, po raní jsem chodila odpoledne spát a to ano, nemám děti, nemám prostě na starost nějakou domácnost velikou, jsem prostě asi lemra. Takže to bylo takový zničující maraton, tím pádem jsem z toho jakoby dost vypadla z YouTube a momentálně žiju jednak pro svou práci, pro focení a pro přítele, s kterým teda bohužel se stejně tak jako strašně málo vidíme, takže teď je to spíš takové pracovní tempo a když už tak chci být venku, chci si užívat počasí, rodiny, tepla, bazénu, malého bratránka, kterého jsem tam hlídám a žít ten život tak nějak jako naživo a ne pouze online. Tím nechci nikoho ani zhazovat, ale asi jste vychápali, že to letní období bude takové o ničeho k ničemu, respektive člověk si to bude žít, ale prostě nebude asi všecko natáčet, protože jednak ta kamera není pořád k dispozici. Teď jsem měla takovou trošku poruchu s mobilem, tak ten taky, ale myslím, že teď už to vyřeší, že by to teda mohlo být lepší. Nicméně, abyste věděli, že žiju, řešíme i teď jakoby otázku bydlení s přítelem, což zabere také dost času, držte nám pěsti, snad se to pořeší, vyřeší, řeší nějaké pracovní záležitosti. Myslím si, že postupem času bude hodně novinek, které teď ovšem nechci jakoby říkat, ne, jsem vyloženě pověrčivá, že bych chtěla zakřiknout, ale ještě je do času něco předesílat, protože to ještě není jakoby všecko dořešené, takže abych pak nemusela říkat, že jsem tady říkala naprosté blbosti. Jak jsem říkala, teďka moc na YouTube nekoukám, ale jsem tam ho zapnu, když tam mě třeba naskočí nějaký komentář a teď tam vidím takové to, proč ne u jiných YouTuberů, proč nejsou videa, informativní video, co teď jakoby bude, nebo tak dál. Takže já si myslím, že to letní období vyzývá celkově víc lidí k takovému tomu vyjít ven, vyjít do ulic, na ty koupáky, zahrady, bla, bla, bla. A opravdu se
věnovat životu takhle nějak bezprostředně. Všeobecně to letní období ve všech firmách, záležitostech a tak je takové, že jo, že lidi tráví čas se svými dětmi a podobně, takže to takové mrtvolné období, všichni jsou věti na dovolených a podobně. Tím pádem to samé asi poděje na mém YouTube kanále. Nicméně nekončím, nezavírám to nic takového a myslím si, že až zase nastanou takové ty dlouhé večery, tma, hnusné počasí a člověk nebude trávit třeba tolik času venku, takže zase opět naskočím třeba na nějakou pravidelnost a na nějaké takové záležitosti. Teď momentálně není ani jakoby nějaká chuť třeba něco tvořit. Říkám, to tvoření a tohle to všechno okolo je podle mě asi záležitostí spíš té zimy a těch opravdu dlouhých večerů. Zatvořila jsem si, nebo jak to říct, hodně jsem se vyřádila právě na té svatbě, kdy jsem hodně asistovala, pomáhala. Dělali jsme tam v podstatě si skoro všechno sami. Objednávali jsme na AliExpressu různé ty pompony, honeycomby a tak dále. Já jsem pozapomněla jich pár koupit, nebo respektive jsem si pořád myslela, že jich mám hodně, no jenže my jsme udělali ty hnízda, která tam visela z toho. A já jsem zjistila, že jich až tak hodně není, jak se zdálo. Bylo mi z toho trošku jakoby mdlo, tak jsem zajela do nejkrásnější svatby, která je v Brně v Komíně. A nečekaně s úděsem jsem zjistila, že tam mají přirážku na ty samé věci asi tak 200-300%. Ale jakoby to je realita podnikání. Ano, beru, byla to moje blbost, takže tam jsem takhle zbytečně jsem přišla jakoby o peníze. Stoly jsme prostě přetáhli bílým ubrusem, běhounem s třpitkami ze Stoklasy, což doporučuji, ten stůl to hrozně pozdvihne. Z IKEA byly nakoupeny skleničky, které se vlastně otočily. Do toho prostoru, do té číše, která byla otočená, se vlastně dal květ a nahoru svíce. Je to teď docela dost moderní. Svatba byla taková jako v bílo-bílé, v takové bílo-stříbrno-bílé, jo. Akorát co tam bylo zelené, tak to byly ty listy tulipánů, kytku jsme si vázali sami. Ač to nebyl můj styl, bylo to hodně takové moderní, protože víte, že můj styl je takový ten ala u babičky, tak i přesto se mi to líbilo, myslím, že mělo všechno velký úspěch. Načerpala jsem určitě inspiraci na třeba na budoucnost, na jednou na moji svatbu, nicméně po svatbě samotné jsme byli tak zničení, že jsme říkali, že ať se prosím vás nikdo v rodině zase další rok nebere a slovo svatba nevyslouje. Nicméně už to tak jakoby vyprchalo, ale jako obětovala bych se, kdyby mě teda přítel požádal, že jo. Ale ty zkušenosti jsou dobré a myslím si, že by nebylo špatné třeba pak i natočit nějaké video. A to mám rozepsané už 100 let, jo. Předtím, jak jsem fotila hodně svatby, tak i vím, co a jak. I v ten svatební den. A nějaké takové rady svatební pro ty nevěsty. A to jsem si říkala, že bych mohla natočit. A teď se budu opakovat. Mám to v sešitě, který teď nevím, kde mám. V tom svém YouTube sešitě. A to už jsem si psala kdysi dávno, jak vlastně zařídit tu svatbu. A myslím si, že můžu hodit i jakoby postřehy z druhé strany, nebo vám něco jakoby dát za podnět, protože ta svatba je velice náročná, to si budeme nalhávat. Jak se to teda kdo udělá, že? Ale je tam spousta takových věcí, záležitostí, které je třeba udělat, zařídit během toho dne. Ono si jsme si třeba naplánovali nějaký program, ale pak je to prostě fičák, že nich přijelo hodinu dřív, samozřejmě nervozita, blábla, už to je. Co se týká pečení, tak dneska tam mám, teď mi tam chladne datlový dort, nebo datlový koláč, spíš bych to nazvala dort, je moc honosný název, z pečení jsem teď taky ubrala. Já jsem si ubrala úplně ze všeho, takže co já vlastně dělám? Já prostě fotím, takže mrkněte na Photo by Teresa na Facebooku, kde můžete teda vidět, co dělám, nebo na Instagramu jsem taky vytvořila profil, protože to nechci vyloženě rovat na rezinu, na Instagram, protože to už je taková jakoby jiná stránka toho, o tom, co tady vyloženě nebavíme. Hodně teďka jakoby za klienty jezdím. Teď třeba proběhla super akce v Lipůvce, jsem byla s jednou rodinou, kde ona se sešla na zahradě, praděda, děda, děti, jejich děti, takže vlastně 4 generace a fotila se jedna skupina, druhá, dohromady, ale nádherná vzpomínka, prostě takový trošku lifestyle, i když to bylo aranžované. Takže, ale je to určitě dobrý tip třeba pro vás, že sezejte si vždycky na zahradu, pozvěte si fotografa a uděte si takovou garden party. Já myslím, že jsem snad řekla všechno, co jsem chtěla. Já vždycky mám pocit, že toho chci říct hrozně moc, pak tady řeknu 5 vět a je to tak nějak všechno. Zkrátka zhrnutí, věnuju se svému životu, věnuju se své práci, v mém životě nastávají určité změny, které ještě jakoby nechci úplně nahlas rozebírat nebo takhle veřejně, až budou jakoby
takový ten doťuk, kdy už to bude jakoby oficiální a do světa vyslatelné, tak se o tom určitě dozvíte, protože se tím budu určitě chtít pochlubit, to je jako jasné. A teď prostě dáme takový letní režim, buď video bude nebo nebude, rozhodně neříkám, že bude nějaká pravidelnost. A je taky jedna věc, že já úplně jako nemám chuť teď natáčet a myslím si, že je to potom z toho znát takový to, že se člověk jakoby donutí, teď bych měla něco povinně natočit. Já vím, že takhle funguje normálně život, funguje tak normálně práce, ale jelikož YouTube je můj koníček, tak to tak jako hrnout nechci a já jsem opravdu ten typ, který dělá věci, že se buď namotivuje, anebo že ho baví. A když mě nebaví, tak já jsem pak schopná si tu danou práci zprotivit natolik, že pak jakoby, nechci říct, že vyhořím, to je asi taky silné slovo, ale že prostě už si to tak zprotivím natolik, že už se tomu vůbec nechci věnovat. A k tomu bych nerada, aby došlo. Víte, že dřív jsem se bavila o tom, že to focení mě až tak nenaplňuje, takže teďka je focení tady a jakoby natáčení tady třeba se zase pak jakoby prohodí, jo. Já mám asi takovou, to berte hodně s rezervou, jo, takové, střídají se mě také manické fáze s takovými jakoby útlumem, nechci nazvat to vůbec depresí, to vůbec, jo, že prostě je fakt všechno anebo nic, jako jo, že to mě chytne taková manie a nakoupím třeba miliardu rekvizit a prostě teď hned všechno a pak a věnuju se něčemu jinému. Já jsem jak takové děcko, jo? Já se to potřebuji prostě strašně střílet. Já nevím, jestli to vy jako ryby má to taky stejně, nebo jako jestli takhle šibe jenom mě. Napište mi, budu zvědavá. Držte pěsti, zbývá nám do konce školního roku asi 5 dní, takže už to nějak jako zvládneme, přežijeme. My teda máme i prázdninový provoz, což bude záhul, ale je to už jako dost náročné v té školce. Děti jsou unavené z nás, my jsme unavení z dětí. Asi to všichni znáte, možná by stálo za to, jak jsem teďka u Sonči viděla natočené video ohledně hlášek učitelek, nebylo by to taky špatné, nebo prostě říci nějaké zkušenosti, názory o tomhletom. A že by to možná třeba někoho z vás zajímalo. Pojďme komunikovat, pojďte mi tam dolů něco napsat, těším se na vás na všechny, protože víte, že já ty komentáře prostě miluju, miluju ty dlouhé, kdy mi tam dáváte nějaké další podněty. A já se budu těšit zase někdy, nevím kdy, třeba brzo, třeba ne tak brzo, u dalšího videa. Ahoj!